Polsce, listę za wielkie życie odwiedził na prawie 1000. Ale tam takie prawie 1000. Daniel Grybin, dzięki standardu ma tam jeszcze sobie rozbijać i go ma do szukania do ręki. Takže počkáme si. Opět jedničky. Zatím to opticky vypadá, že Ondřej Kloza s Danielem Grybinem jsou na první dvou místech. Stando Kloz, Stando Matej. Standa spojuje se všech sil a všichni teď už jsou v kilové rovinky na první místě. Daniel Grybin, Ondřej Kloza, Daniel Grybin. Michal Šumatoté, Standa Truma Union. Na to boj, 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 boj. Výborně, všichni jsou v síli. Vlastně trať, takže Tomáš Žíha zatím na čele, takže to tam srovnává. Honza Lipubu je s Pavlem Novotným a čtvrtý zatím Ondra Blahou. Spojte oči, máte na sebou pomalu polovy o tratě, 200 metrů. 200 metrů a na čele se drží Tomáš Žíha, na druhém místě Honza Lipubu, na třetí místě to Pavel Novotný a čtvrtý Ondra Blahou. Pojďte! Podívejte se, Tomáš Žíha píhá do cílové rovinky. Za nimi nám říkáme i týmu té poutiny. Krásně bude, bude taky čas. Výborně, Tomáš Žíha se mi vyjezdíme. Za nimi Pavel Novotný a Honzovi Pláčku v kýtě. A už je tady Ondra Blahou, výborně. Perfektně. Perfektně. Zaběhla až ty stovka. Co se tlevíš, babečku? Vy se nepodívám na čas. Pozor. Start se mi zadou. Zabudí do první zatáčky. Dlouhým krokem. Jirka Netušil, krásně číslo 4. Teď před něj jde Petr Pouček. Petr Pouček z čele, druhý Jirka Netušil třetí, Pepa Dufek na čtvrtý boj, dáme dáno. A pojďte hoří, 200 metrů za váma. Tři závodníci mají 200 metrů za sebou, už na první dě dáme dáno. Pojďte hoří, pojďte. Blíží se cílová rovinka, Jirka Netušil natahuje krok. Petr Pouček, Jirka Netušil, cílová rovinka, už je Pepa Dufek. Pojďte hoří, tak to to bude, Petr Pouček na Borinka, je tu stříle, pojďte s Petrou. Tak nakonec Petr Pouček, Jirka Netušil a Petra Rufek. A teď se jste to půjdit ještě na vydáno se. Tady má před sebou Petrou Cílovou Radinko. David Hanus ve svým rekordu už se blíží do cíle. Výborně! A první nás cíl krájí po sobě. Dostatováno. Ondra Fiala na první místě. Druhý Jan Zaštěvka. Třetí Tomáš Zavařil a Martin Nikšo za nima. Tak to se srovnalo pořadí po úvodní stovce a první závodník se blíží pomalu do poloviny tratě. Ano, Ondřej Fiala je právě prodíná. Prodíná je i Jarda Štěvka, i Martin Nikšo a Máža. Teď už se nám blíží závodník číslo 1 do cílové rovinky. Ano, pojďte ho pozdravit na to nejlepší čas, krásný sprint a dál, takže musíme jít dochází. Ondra Fiala,
na prvním místě. Velký náš kontrát. Teď se tady na druhé místo Martin Mikšo. Z jakého štětka ještě drží druhé místo. Uvidíme se udrží. Výborně, výborně. Krásný době. Ano, prsta na prsatí do Zaborce a už je tady Váta. Pán Vlastně Pošky dobíhá opět. Už po desáté dobíhá ještě stovku do cíle. Ano, výborně. Ano, ale Žiro, pojďte, Zoustovka to máma, rozdobit se Zoustovka do těla a povede to startovní pole. Teď se láme chleba 200 metrů za váma, hoši, pojďte ještě kousek. První Rozka Mikšo, druhý Aleš Žiro, třetí Vláďa Slup a čtvrtý Jirka Kraus, pojďte. Rozkami Krusel, ženy do cíle. Teď probíhá cílovou pásku, pojď! Takže už je pojď, ale Žiro, výborně! Vláďa Slupa teď! Jirka Kraus ještě včetě hlavu, Vláďa Slupa čtvrté místě. Úplně vyčerpám. Ano, a teď se to odstartovali. Na první místě zatím se drží Denisa Lavičková, teď Terka Supová, už se dostává na první místo, třetí pár Češnovová. Všechny běží hezky ten pařky. Pojďte, pojďte, makáme. Makáme, už se drží první Kouštovka. První Terka Supová, druhá Denisa Lavičková, třetí Bára Šumová, všechny jsou na hranici 200 metrové obodu tratě. Pojďte, už bývá jenom pár metrů, už jenom cílová rovinka a poslední zatáčka. Terka Supová na první místě, Denisa Lavičková obíhá do cílové rovinky, už je Bára Šumová. Ano, Terka Supová se blíží do cíle. Bude ti počítaná. Je další závodní, co pojďte. Už je to jen kousek. Celý Zalavičková, pojďte, pojďte. Barča Šlomová. Celý Zalavičková, pojďte na cíle. Ty Barča Šlomová, pojď Barčo. Pojď, pojď. Výborně. Už to otáčilo. Na první místě Terka Faktorová, na druhé Agneta Balvičková a třetí Kristýna Lavičková, Lukášková. Holky, pojďte, pojďte, pojďte. Už se pomalu blížíte k tomu bodu poloviny trati. Terka Faktorová proti nám dvoustovku. Teď už Markéta Borovičková i Kristýna Lukášková. Pojď, Terčo, pojď, pojď! Holky! Jedem, jedem, jedem! Terka Faktorová píhá do cílové rovinky. Finiš, ano! Markéta Borovičková i Kristýna Lukášková, už takhle cíle, pojďte, už se můžu do cíle, Tereza Faktorová, už je cíle. Markéta a Kristýna, pojďte holky, pojďte, makejte, cíl už je blízko. A
Matějovka Borovičková a Petrič zapůjde Kristina Okášková. Výborně. Yeah.